Bude tam kolega Martin Kočár, který to bude celý. Doufám, že... Jo, dobrý, akorát si musel velkou pěšit, jo, nebo jako... Nějak to... Nám to prosím tě chytil držovat, no, tak ho chytnou Drážďanek, ne? Asi vám má moc. Drážďanek? Drážďanek, poudala Kuk. Že egyptské úřady po náročných restauračních pracech poprvé zpřístupnily veřejnosti hned v Wow. Jo. No, a jeho pokladníka... Takže to bude taky v poledních televizních novinách. Celkem tam bude 3-4 běžný reportáž, které všechny samozřejmě... Před pár dny vrátil z USA, je to takové? Ne, je to tak, no. How was in USA? Jaký jsem zážičky? Velký, samozřejmě. Ty se nám překvapil úplně nejvíc. Já jsem tam byl nějaké zásadní očekávání. To zapůsobilo to tak jako, že... Baráky, jo. Mě bylo 2 dny za krkem. Já jsem to píšu pak jako překvapilo, jak výsledky vylezu z metra s mapou a hned, jako jestli chci pomoct kam, na Volství, prostě ten 2 roky prostě pomůže mi k parku tudy. Co tam vidíš? Co chcete, máte přání, tohleto. To úplně snáším, no. Tu naštvanou prodavačku, která tě odsekne, že chceš platit. Ne, opravdu takovou tu, co mě nechá v klidu, abych si všechno vybrala a pak jenom zaplatila. A když si nekoupíš, to věřte, už se nevracejte. Ti tady řekne Vikala. Tam, papa, nechce. Jo, a mě zajímá. Dobře, tolik samé. Ano. Tohle to byly očekávané události a to máš Fogl, no a na co se můžete těšit. 2 zprávy, třeba na to odsuďte. Hrajte se snídaní s Novou a jeden z vás může v pátek 27. května. Aktuální otázka zní. Co je jarmark? Za A podpisová značka, za B městský trh. Za A podpisová značka, za B městský trh. Volíte do páteční 7. hodiny na telefonní číslo 906 606 a jeden z vás může vyhrát 30 000 korun. Znovu to je váš úspěšný start. Je to hapalo, viď? Kde to máš? Blíží se 8:30, stále máme společnou a my potom můžeme se vídem teploty nejčastěji mezi 10 a 14 stupňů Celsia. Tak papa. Ahoj. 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 Až do večera a teploty vystoupí na 23 až 27 stupňů. No. A protože jste nás ještě neměli dost, tak jsme tady zase. Tak ahoj. Papa. Se nás někdy nejde na lavičku, veď? Je. A téma zní... Dnešní téma je opravdu hodně kontroverzní. Protože musíme mít 400 příspěvků. Že chlapi si dělnická stojí, to je pravda.